Jak se zavrtal do 50, jak to přežít. A máš takový ten pořádek. Počkej, no, ty brála dají, vole. No, tak to je Jo. brokoli celý dítě na pořádek nebýt. Krásně za Podnik má. Vypadá dobře. Počkám, tady mám takovou spolící ovečku. Ježišmarja. Ti dám přenos, jo? Ne. Jak ne? To je slovo, který jsem nechtěl slyšet. Jo, jo,